Kamarádi, jenom přes mobil, pozdrav na nový rok, mějte se, mějte krásný nový rok. Všechno nejlepší. Ať je ještě lepší než ten, co byl, a choďte do lesa, jak na nový rok, tak po celý rok. A hlavně zdraví. Všechny vám zdravíme, hlavně zdravíčko. A jestli máte na nás nějaké otázky, tak je napište tady pod to video. A já si zkusím potom, jak se příště dostaneme do lesa, na to odpovědět. A je nějaká sranda. Děkuju vám, že jste nás sledovali, že nás sledujete. Mějte se, ať se daří. Ať se daří.